zahráli. Tak dáme jako klidnější, ne? Tak dáme jako klidnější na plno. By old memories I go, seeking in our moments, in our times, but let it go so far. What compelled me to be so blind, blind like a fool? Why did I leave it all? Why did I let you go? Která je, ale pozor. Andrea, potom mám. A protože jsme v Brně mezi fanouškama, před kterýma se nemusíme stydět, protože jste nejlepší. Tak ta písnička je tak nová, že jsme ji zkoušeli asi třikrát. Ale my jsme prostě museli zahrát něco novýho. Pojď do toho! Tak pořádně pašte!
So far.
Michal Kovářský. To nebude zadarmo. Všichni, kdo mají tričko s jednorožcem, na pódium! Tak nám to trochu zatleskejte k tomu. Aby ostatní se nepapali na šmelouny, si dáme lidi vyhání.
poznámku pro všechny graulery a kytaristy. S Marshmallowna v puse a na prstu se špatně hraje a graulí. Sorry. Takže hrajeme teďka novou věc, na kterou jsme točili klip. A bude brzo venku! A musíme říct, že tu máme nějaký zahraniční fanoušky. So thank you so much, Joe from UK and Andreas from Germany. Something else from another country. But we love you anyway. Atici dame humanity. For those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress, the hate of men who will pass, and dictators.
Dobře, takže my se trošku teďka odpojíme. My nemáme věc. Yeah.
celý díl, ale přijde po nás úžasná Xefa z Německa, kterou strašně milujeme. Takže si je užijte a teď si jenom dáme rychlou fotku a pak Sefia! Any sound or what?